jsme na plovárně v Hradišti, ale dneska to nakoupání teda opravdu není. Jdeme se podívat na zdejší náhon. Tak jdeme se podívat na začátek náhonu. Tudy. Zdejší jez je považovaný za jeden z nejvíce nebezpečných v naší zemi a umí se opravdu pořádně rozdivočit. Hradišti bývaly hamry na zpracování železa. Tento náhon je obnovený z původního, který tu kdysi tyto železné hamry vodou zásobil. Nový náhon teď pohání zdejší malou vodní elektrárnu. Je dlouhý 300 metrů. Zkouška teploty vody. V elektrárničce je jedna turbína s výkonem 150 kW. A jedna dobrá zpráva. Při čištění koryta náhonu se zde podařilo najít velmi vzácného plže, velevruba tupého. Dnes ho ale hledat nebudeme, protože v téhle zimě spí někde na dně v bahně. Jestli máte dojem, že nic nevidíte, tak my taky ne, protože už je prostě skoro tma. Jsme na soutoku náhonu s Úhlavou. Až se řeka obleče do své zimní krásy, půjdeme určitě znovu obdivovat otužilce, kteří zdejší místo rádi vyhledávají. Čus!